Dámy a pánové, já vás vítám u další epizody tady ze Subnautiky Below Zero a začínáme tady zase u mostu, jenom proto, abych vám ukázal, kam vede ta jeskyně, kterou jsme minule objevili, a překvapivě vede sem k mostu, takže opět další důležitá věc, jak najít nějakou cestu, je začít od mostu. Teď když vlastně most je tady, jo, tady je to molo, tak jenom když se takhle otočíte, tak tady vede takovejhle tlustý mimozemský kabel a je tady světýlko, takže zase vás to má navést a vede sem tady do nějakých skal a vy vlastně, když poplavete tadyma, tak tady je velký kus ledu, který musíte prořezat laserovou řezačkou. Jo, už někam zmizel to, co jsem vyřízl. Ale potom, když sem vplujete, tak tady je taková jako relativně dlouhá chodba, ale je to naprosto jako přímočarý, nejsou tady žádný odbočky, nic. Jo, takže jediný co, tak prostě plavete rovně a vyplavete tam, kde jsme minule končili, na tom molu, vevnitř té jeskyně, kde je ta mimozemská brána. Jo, takže je to naprosto přímočarý. Jediný co, tak dobře, tady je nějaký, jakože musíte nahoru dolů, ale aby to nebylo úplně jednoduchý, ale ve výsledku nemáte kde zabloudit, nemáte kde se ztratit. A můžete, pokud už máte teda laserovou řezačku, tak to nemusíte obcházet kolem a bojovat tam s těma červama a já nevím, stalkrama a čím ještě. A můžete to vzít tadyma. Jediný co, tak ta chodba je celkem i dlouhá, takže to nedáte asi bez nějaký kyslíkový nádrže. Jo, ale stejně většinou, když už máte řezačku, tak už máte aspoň nějakou trošku lepší kyslíkovou nádrž. Tak já si tady přehodím zpátky helmu. No a jsme teda zpátky, já jsem se otočil na základně, trošku jsem si vyprázdnil inventář, vzal jsem si dvě ty jontové kostky. Jo, jako vím, že no, řekl bych, že tady budu potřebovat jenom jednu, ale pro jistotu jsem si vzal dvě. Jo, tady když vlezete, tak vás to zase vynese nahoru. Tady tenhle ten mimozemský výtah. Jo, vidíte, že všude tady měla altera. Nějaký výzkumy, nebo prostě byla tady, jo, takže to není nic, co by bylo nějak jako mega tajný. Jo, takže tak, no a co teda, tak potřebujete mít jontovou kostku, myslím, že ji dáte sem. Jo, a ta brána se takhle aktivuje. Takže se můžeme se jít podívat, kam ta brána vede, jinak ještě koukám, tady nic jiného asi není. Nějaký loading. No. No a ta brána vede sem. Tuhle bránu už jsme viděli, protože jsme zpátky na Fee Robotics. Jo, jenom tak, abychom se ukázali, tady jsou ty vrata. Jo, tady jsme zpátky. Jo, takže máte takovouhle zkratku otevřenou. Jo, funguje to samozřejmě obousměrně. Tady jsme nevzali z krabice vodu. Mělo by to fungovat obousměrně, takže to je právě to, že u téhle brány není ten podstaveček na tu kostku. No, takže to nejde aktivovat z téhle strany, musíte to aktivovat z té druhé strany. No, ale máte tím pádem zkratku vlastně do nějakého toho údolí těch červů. Což jestli jako si trošku pamatuju, kam jsme šli, tak my jsme někde teď tady, jo, tady v této části. Samozřejmě neřeknu vám úplně přesně, protože to na té mapě poznat nejde. Jo, a teď když tady vylezeme ven, tak bychom teda mohli jít zpátky, zkusit najít si toho Snowfoxe a zkusit se nějak dostat, jestli tady náhodou není ještě něco zajímavého, protože jo, tady je to vlastně zvenku označený těma světýlkama. A
Ale jestli tady náhodou není ještě něco zajímavého, protože... Dobře, to je jak stříbro měď, to můžeme pobrat. Vyhodit se to dá vždycky. Protože mi přijde, že tady prostě bude něco questového, jo, ideálně. Ideálně bych čekal, že tady bude ještě jedna část toho těla. Což... se nás nabere červ. Jo, vidíte, tohle je prostě ledovej červ. A když pobíháte, tak... Než vás trefí, tak mu uhnete. Jo, že on, než ten útok udělá, tak mu to chvíli trvá. No, tady je zase nějaká jeskyň, ale k tomu Snowfoxovi nás to možná i přiblíží. No, výhoda je, že tady nemáte staminu. Jo, my jsme, kolem té jeskyně jsme jeli. A jeli jsme sem a tady nás právě sestřelil ten červ. Jo, a sestřelil nás tak šikovně, že Snowfox zůstal nahoře. Tak se ho zabalíme. Kolik má, jo, má 22%, OK. Takže možná zalezeme do jeskyně, tam by ti červy teoreticky bejt nemuseli. Zkusíme si Snowfoxe opravit. Že naraz měl. No, jedna věc je, že máme jenom 21% energie. Druhá věc je, že máme 100% opravenýho. No, případně tady tenhle ten boost, co se dává shiftem. Když teď myslím, že tady budu chvíli motat v těch jeskyních pořád dokola, ale... Další červ za náma. Teď jsem tu hru hodně zblbnul. Takže jsem najal na shooter. Zkusím, jo, není dobrý do toho červa naběhnout, protože vám to dá damage, ale to udělám takhle, prostě sebereme Snowfoxe. Vezmeme si do ruky třeba světlici nebo něco. Vzal jsem si i víc lékárniček právě z těchto důvodů. A budem tady normálně pobíhat, jo, na to Snowfoxe. Ne, že by to bylo špatný vozítko, ale... No, je to takový... Blbě se to ovládá prostě, no. Nic víc v tom není. Teď můžeme slézt dolů. Jenom abychom... Tady přeběhli. Tady, co to je? Lithium. Jo, tady máme nějaký lithium. Takže už i tady se dají najít jako zajímavý materiály. Teda, pro nás už moc zajímavý nejsou. No. To je to, co jsem říkal, že tady to tělo bude prostě. Jo, takže stačí asi jenom jít, prostě následovat žebříky, následovat světla. A někam nás to dovede. OK, tady máme nějakou základnu. Tamhle nějaký kus mimozemské technologie. Dobrý, máme plný inventář pro jistotu. Tady máme co? Jo. Modul do Snowfoxe na plašení červů. Výborně. To je něco, co bychom určitě potřebovali. Jo, tam máme 16% nabití, ne 16% stavu. OK. No.
Vlastně tady nejsou až zas tak důležitý věci. Ale je tady jeskyně a předpokládám, že v ní něco teda bude. Jo, protože už i Alan se ozval, že by tu něco mohlo být. Jo, dobře, tak je tu přesně to, že je tam průchod akorát skrz. Ale tamhle nějaký žebřík. Za náma je červ, takže zdrháme. Tady je technologie mimozemská. Zase je za náma červ. Tady jsme zpátky v nějakým tom větším údolí. No, ještě to tady zkusíme proběhnout. Jasný, tady je technologie. Možná, když se budeme držet tohodle, řekněme, jako vedení, jo, že ono to v podstatě jsou jako kabely tlustý, ale když se toho budeme držet, tak třeba něco teda najdem. Zase červ. Jo, tamhle máme další kus mimozemské technologie, máme tady Stalkera. Já ho zkusím oběhnout. Dobrý, tak už si nás všímá, tak ho pošleme pryč pomocí světlice. Teoreticky může mít po tomhletom, jako tady skočit dolů. No to teda. Jakože dává asi smysl, že když půjdeme po té mimozemské technologii, že najdeme mimozemskou technologii. Tak co je tohle? Velký smaragd. Tím zase se tady válí kostka. Máme plný inventář, že tady hol zůstane. Na druhou stranu těch kostek mám... Jo. Nějaký zavalený architekt, takže... Máme i tkáně architekta. Derived from the DNA of various species, capable of changing form as necessary. Ah, like stem cells. So, what prevents you from... No, nicméně, jo, to je ten modul do Snowfoxe. A co teda, tkáně potřebujeme kořenovou hlízu, syntetické vlákna, výtrusáček. Mimochodem, to je to, na co jsem říkal, že budeme potřebovat tu kořenovou hlízu. Polyanilin, diamant, oceloplast, jontová krychle, stužkovník, kyanit. No já myslím, že všechny tyhle ty tři věci máme. Respektive materiály na tyhle tři věci. I am able to approximate what you might call cautious optimism. No, dobře, takže Alan cítí mírný optimismus. Tohle trošku bolelo, ale... Vlastně zdrhneme. Jo, vrátíme se zase k mostu, k Seatrucku. Pobereme tyhle ty materiály. A v podstatě nám nezbyde, než najít... Jau. Můžeme zrovna i napít. V podstatě nám nezbyde, než najít teda nějakou tu stanici, kde tohle vykraftíme. Jo, protože... Říkám, vím, že tohle se nedá vykraftit normálně ve fabrikátoru. Tím pádem bychom to mohli už dohrát. Jo, protože recepty máme, materiály máme v podstatě na základně asi všechny. Přemýšlím, jestli tam jako něco ještě budeme potřebovat, ale spíš asi ne. A potom jediný co, tak budeme muset jít najít tu stanici.
A zase tím, že už jsem to hrál, tak vím, kde je, takže asi to rašnem, nebudu předstírat, že jako nevím a musím někde zjistit, kde ta stanice je. Zase funguje to stejně jako v jedničce. Čím hloubějc, tím důležitější věci. Jo, takže tam, jak jsou ty křišťálové jeskyně, jako fialové křišťály, tak ještě bude muset hloubějc. A tam potom někde je ta základna, kde dokážem Elenovi vytvořit jeho novou schránku, jeho nový tělo. A tím pádem tu hru víceméně dohrát. Jo, protože Linku ze Sem a z Margwit jsme tak nějak dojeli. A tím pádem to můžeme dojet i takhle. Tak tady zase by mě zajímalo, protože jak se od tadyma vymotáme. Ono, vždycky by to šlo vyřešit tím, že bychom spáchali sebevraždu. Protože o co nám šlo, tak ani ne o ty věci, co jsme si tady pozbírali, jako dobře, nějaký stříbro a tak. Ale šlo nám o ten plánek. A ten plánek by nám nezmizel v momentě, kdybychom umřeli, takže... A dobře, tak tam nepůjdem, tak půjdem tady na druhou stranu. Jo, pořád se snažím směrovat jako k těm značkám, protože tam někde je oceán. Jo, jediný co, tak tím, jak jsou tady zase takový kaňony, tak... No, je to prostě... Vymotat se tady není úplně jednoduchý. No, byť by člověk řekl, že stačí jít v podstatě rovně, ale... No, anebo když bych si pamatoval, kde byla ta brána, tak jsem se mohl teleportovat do toho Fee Robotics a od tama už bych trefil, jo. To tam už je ta cesta k mostu jednoduchá. Jo, tady jsme byli, tady je to naleziště diamantů. Takže to zkusíme vzít tady má. Skrz tuhle jeskyni. A... No, a měli bychom se někam dostat. Jo, tady už jsme u mostu, super. Tohle byla ta správná cesta. Takže, co já bych udělal, tak bych od tady ma skočil normálně do vody. Dobře, od tady ma ne, tady voda není. Tady bych se akorát tak rozbil hubu. Tak dobře, tak doběhneme až k mostu. A... No, ještě bychom se mohli vydat na tu základnu Zero, protože tady vypadá, že tady cesta asi moc nebude. Takže bychom to vzali tak, že... A, ne, chyba. Au, tohle bolelo hodně. Myslel jsem si, že už tady bude voda, no, nebyla. No, nevadí. Dáme ještě jednu lékárničku. Materiálu máme dost, jakože... Zase, lékárniček máme nekonečně, protože se dělají z chaluch a chaluch máme nekonečně. Tak někde tady máme zaparkovaný C-truck tady důle. Great. What's next? Let's get you out of my head. First, you must find the fabrication facility. It is concealed at some depths. Fabrication facility? So you planned on needing to make new bodies? It is a standard medical facility. A medical facility where you just replace your whole body when it wears out? Sounds a little beyond standard to me. Ours was a research mission of the highest importance. So... What were you, a scientist like me? I am a scientist now. So, what happened? Your team found the vaccine and then... Please, Robin, you have the components. Find the facility and construct the body. Okay, but don't think I don't notice you changing the topic. Jo, takže... Zase, je to... Jakože ta hra vám to i poradí, jo, ale zase poradí vám to tím stylem, jo, musíme najít fabrikátorovi zařízení a je to někde hluboko. Jenže co znamená hluboko? Jako 500 metrů, 1000 metrů, jo,
50 metrů, to je pro někoho strašně hluboko. Takže... No... Možná nějaký třeba jako signál, tady hledej, něco takového by nebyl špatný, ale... Chápu, chápu. Ta hra vám to nedá zadarmo, no. Takže nabereme materiály. A půjdem najít fabrikátorové zařízení, no. Respektive... Prvně asi teda vyprázdníme věci z inventáře, což... Možná nebude až zas tak jednoduchý, kam to všechno dát. Snowfox se zatím dám sem. A teoreticky co, tak teď se budu spíš potápět, než řešit zimu, takže... Helmu proti zimě si schováme taky. Otázka, no... Potřeboval nějaký míst, někde, kde mám 4 sloty místa. Tady mám 3 sloty. Když ho tady mám vytáhnu palivovou tyč, tak tady můžu schovat helmu. Palivovou tyč strčíme do jídla. Proč ne? Co dál? Potřebujeme materiály. Takže... Syntetické vlákna. 2 tady ty žlutý kořenový hlízy. A 2 výtrusáčky, ty mám venku. Teď, co se týče výtrusáčků, tak jejich farmení je jednoduchý. Jo, prostě jednou seberu. Mám jak výtrusáčky, tak semínka zpátky zasadím. Nechám je znova vyrůst. Jo, tady jsou ty, mám tady ty spirálovky, mám tady ty sasanky. Ona se spirálovka asi bude jmenovat podle toho, že tady ta červená kolem to je do spirály. Proč ne? Budeme potřebovat 3 kyanity. To je v pohodě. 2 stužkovníky. Takže i ty poslední věc máme. Teď budeme potřebovat 3 diamanty. Ty mám v modulu v Seatrucku. Budeme potřebovat 1 polyanilin. A ten se dělá ze zlata a kyseliny chlorovodíkový, takže potřebujeme zlato a sůl. Zlato mám taky v Seatrucku. A litium tady mám 1, takže litium taky vzít ze Seatrucku. Tak tady vrátíme to, co nepotřebujeme, takže stříbro. Měď. A síťovinu. To je tak zhruba všechno. Tak, dobrý. Vybereme teda ty materiály ze Seatrucku. A tam jsem říkal, že budu potřebovat 2 litia. Nějaký diamanty. Myslím, že to byly 3 diamanty. Sůl a zlato jsem říkal. Sůl nemáme, nebo sůl máme vevnitř, ale zlato máme tady. Tím pádem máme asi všechno. Tak, můžeme jít zpátky. Jo, ještě budeme potřebovat tady tyhle ty 3 rostlinky. Jo, ještě tu sůl. Tak. Tady. Takže. Kyselina chlorovodíková, sůl a tady ty sasanky. Polyanilin tím, že k tomu přidáme zlato. A 1 oceloplastový ingot. 2 litia a 1 titanový ingot. No. Takže máme všechno, co se týče materiálů na výrobu těla. Co nemáme, tak je upgradely, jak se to jmenuje? No, upgradely prón. Jo, takže uvidíme, jestli nám bude stačit tady
Sea Truck, abychom zajeli do té největší hloubky. Jo, myslím si, že to bylo víc jak 1000 metrů, ale nevím, no. Možná si to pletu s jedničkou, tam myslím, že maximální hloubka byla nějakých 1200 nebo 1300 metrů. No a jak jsem mluvil o tom, že u té zádi lodi je vstup vlastně do těch křišťálových jeskyní, aby se to nemuseli pořád obcházet kolem Margitiny základny, tak jsem měl pravdu a ještě vám ukážu, kde ten vstup je, jo, abyste si taky ulehčili trošku život. Já jsem si tam chtěl původně dát bojku, ale no, jaksi jsem u sebe žádnou neměl, když jsem to objevil, takže tam bojku nemám, ale napsal jsem si, kam musím jít, abych to našel a vím, jak to najít, jo. Takže i když byste nevěděli, tak byste to teoreticky najít mohli. Jo, ono celý to stojí na to, o tom, že máte vlastně přímku mezi vaší základnou, respektive tím podem a tady tím jako posledním bodem, kde jsme detekovali Margit. Jo, a ono od toho se dá najít potom ta příď, jo, ona je od tam, já nevím, 200-300 metrů, takže když to trošku prohledáte okolo, tak máte velkou šanci, že ji najdete. Když potom vezmete přímku mezi tou přídí a tím podem, tak musíte narazit na tu záď, která je tady. No a když jste tady u té zádě, tak potom, jo, já to mám napočítaný přesně od této bojky, takže vlastně tady ta záď, jak kdyby trysky jsou na té vzdálenější straně. Takže teď, když se otočíte na severovýchod, jo, a popojedete nějakých 450 metrů, teoreticky, jo, ještě tady je jeden artefakt, ten bychom taky mohli třeba někdy vzít, jo, ale když pojedete prostě na severovýchod, tak dřív nebo později narazíte ještě na kus té lodi a přímo pod tím kusem je průchod do těch jeskyní. Jo, vidíte, že je to tady tenhle ten biom těch fialových gejzírů. Jo, a my jsme jak daleko. Jo, teď jsme 220 metrů, takže ještě tak zhruba dvakrát tolik. Jo, pořád držíme severovýchod. Jo, a tady už to jde vidět, jo, tady je kus vraku, jo, ve kterým nic moc není, nebo nenašel jsem tam, jako dobře, tady je nějaká díra, ale nějak jsem to neprohledával, jo, takže asi nic důležitého tam nebude, protože nám zatím nic důležitého nechybí. Ale přímo pod ním je tahle ta průrva a tady se dá krásně dojet do těch krystalových jeskyní. Je dokonce nějaký ukazatel zase, no, nějaká mimozemská technologie. A ono dokonce tady pod náma je jeden z těch artefaktů, takže možná když půjdeme trošku hloubějc, jo, teď jsme pořád jenom v 200 metrech, jo, tak přímo tady je dokonce i ten artefakt. Takže jsme ho takhle krásně sebrali. Nějaký fosilní bagr tady. Jo, tady ještě kostka, když bychom potřebovali. Mimochodem zajímavé, že to nějak jako neokomentovali, jo, takže... Jo, a tady dokonce se dají sehnat ty spirálovky. Já jsem to pamatoval dobře, jo, že potřebujeme najít tuto díru, abychom našli spirálovky. Jenom jsem nebyl schopný tu díru najít, no, takže... Tak to dopadá. No a potom dál... Už stačí plout jenom jako hloubějc a hloubějc. A dostanete se prostě do těch jeskyní s těma fialovýma krystalama. A jo, jsou tady mimochodem i fragmenty toho dokovacího modulu. Takže ten bych rád možná dodělal. Ještě bych potřeboval ten fragment jeden, tak když budeme mít štěstí, tak ho najdeme. Ale myslím si, že se už nebudem dál pouštět do nějakých dalších dobrodružství pro dnešek. A
vykraftění nebo vytvoření těla pro Elena si necháme asi na příště. Jo, tak se mějte, užívejte si života a u dalšího videa se uvidíme. Nazdar.